Nazdar. Přátelé, je po 6. ráno a já se chystám na sněžku. Tento vlog bude takový speciální, protože je to jedna z takových mých hlavních výletových událostí. Ty vole, moje čeština. No prostě tento rok jsem původně chtěl přes léto se podívat někde k moři nebo tak, to nakonec nevyšlo, i díky pandemii a takovým blbostem, to je už nepodstatné. Proto jsem se rozhodl cestovat po Česku. Už jsem byl někde jako u vod a na bagrech prostě a na nějakých takových blbostech menších. No a dneska je to právě ta větší událost a to ta, že jdeme na Sněžku. Já si teďka rychle navařím, no a za chvilku na to půjdeme. Já to samozřejmě celé zdokumentuju, protože na tu cestu, na tu Sněžku jedu s přáteli a věřím, že to bude zajímavý. Takže sledujte tento vlog, co se bude dít a uvidíme, jestli to zvládnu, protože cesta na Sněžku bude nějakých 8 kilometrů. Jsme se rozhodli jít tou jak kdyby nejtěžší cestou, prostě užít si to. Počasí, když je polovina léta, tak počasí moc nepřeje, furt jenom chčije, je tak škaredě a dneska má být taky tak nějak pod mrákem, no uvidíme, jak to vyjde. Každopádně uvidíme, jestli tam vůbec dojdu, protože 8 kilometrů do kopce na vrchol Sněžky. To je celkem challenge, no. Uvidíme, jak to dopadne. Já teďka tady si udělám na cestu vejce a kuře. K tomu budu do sebe házet nějaký rácia, nebo tady tyhle blbosti a půl ledničky si sebou prostě beru. No, však to chápete. Člověk, když je v objemu, tak no, jdeme něco dělat, tak to stihnu. Tak, psi chrápou. Maso se dělá, tady vejce hotový, něco už nachystaný, ale to nejdůležitější, sypání už mám sebou, to nejdůležitější a ještě dovyvenčím psy a ty vole za 10 minut mám být na náměstí, kurva, takže rychlo, rychlo, rychlo. No a jak můžete vidět, tak počasí o 6:30 ráno nebo o 6:45 ráno není teda úplně nejlepší. Přes noc pršelo, přes noc chcelo. Teď je teda pouze jenom mokro, ale muselo pršet ještě před chvilkou. A teda i v Mohelnici. Uvidíme, jak bude na horách. No, prostě uvidíme, jak bude na horách. Při horším zmoknem a zehčijem se a takový. Že jo, Bertičku? Že jo. No jo. No. Podívejte, jak vrtí ocáskem, tady ocáskem, jak on vrtí. Tak, psi nakrmení, vyvenčení, snad mám všechno, snad jsem na nic nezapomněl, uvidím. A budeme moci vyrazit. Mám vlastně starý boty, který asi dneska dochodím, pak budu kupovat nový. Já jsem si původně chtěl koupit nový boty, nějaký Salomony nebo Merely nebo něco takového, ale jako řekl jsem si, tyjo, před výletem, kde půjdu takovou štreku na sněžku nahoru, pak dolů, to by asi nebyl nejlepší nápad, že bych si ty nohy rozjebal. Takže ještě dneska dorasuju moje tyhle boty, které já vždycky si koupím boty a nevydržují mi ani rok, ty vole. Nevím proč. Ale to je jako taková vsuvka, taková kulturní vložka. Už píše Milan, že jede sám. Jsme měli být na náměstí 10 vteřin. Takže já půjdu. Kurník se si na nic nezapomněl. Těším se. Sledujte, co se bude dít. Řeklo se v 7 na náměstí. Je 7:02, tak uvidíme schválně, kdo už tady bude. Kurva, nikde nikdo. Já to tušil. Já to tušil. Nikde nikdo. Tak, ty vole, snad mám všechno. Psi nemám. Do prdele. Já totiž nevím, jakým autem se jede, ale řekl bych, že tady žádnej ty vole devítimístňák nevidím. Jsou kurvy, jsem tady první ty vole. Jsem tady první a to jdu. A to jdu ty vole. O 2 minuty později. To je vrchol. Nádherné počasí na výlet. Co říkáš, mistře mlhoši?
Natřel jsem si opalovací krémem, jsem připraven. Pořádku, pořádku. A co vy děti, těšíte se? Ano, ano. Těšíte se, já nevím, jestli tam jste zabraní, ale... Ale to vlastně, teďka to vlastně bylo jediný, kdy na tom videu půjdete vidět. Zbytek bude jenom moje narcistická cesta. Já dělám si prdel. Každopádně... Ano. Ano. Každopádně podle tady mistra Mlhoše. Odjíždíme o 15 minut později, že Karel nenašel jediný svítící auto na náměstí pod jeho barákem. Já nekecám, ale fakt jako nekecám. On zaparkoval na druhé straně Mohelnického náměstí jako na schvál. A už jsem teďka durch mokrej, ty vole. A to teprve na tu Sněžku nebo kam to jedem. Prostě... Teďka vstál, ochcal se. Měl nervy pochcal. A svádí to na nás. A já to přiznám, že jsem se pochcal. Každopádně podle tady mistra Mlhoše má být prej na Sněžce polojasno, tak uvidíme, tak uvidíme, ty vole. Brutus, tak a já půjdu papat. Tak přátelé, jsme už 2,5 hodiny na cestě, po 9:30 a pomalu ale jistě se blížíme k cíli. Víte, jaký bylo počasí hnusný, vetky plesnivý, smrduty, tak se podívejte teď. Urva! Nádhera. Mlhoší, dobře s nás dovezl, dobře jsi to objednal, to počasí. Protože to je prostě skvost normálně. No, vím kam jet. Jo, fakt ale, a i kdy, a i proč, a i nevím co ještě. No a někde tady před náma prej už tam počkej. Na vrcholku, když je vrcholek tam vlevo. Vidím, teď vidím strom, teď vidím oranžový barák, teď vidím hovno. Tady budeme teďka. Okay. Teď vidím lesy, teď vidím další dům. Teď vidím tady nějakého pána s nevím čím. Tady benzínka. Tak furt vidím hovno. Ne, počkej, to uvidíme, přátelé, teď to uvidíme, tu krásnou scenérii, ty vole, jak ze Skyrimu, nebo ze Zaklinače trojky. Skellige. Opustíte kruhový objezd na druhém výjezdu. Ty vole, ta ženská je ukecaná. Hele, tady je to, přátelé. Nádhera. A už zase vidím hovno. No, tak si to zabereme potom. Kamarádi, jako je tady doopravdy nádherně. A tady nějaký rybník, ty vole. Je to tady fakt nádherný, přátelé. Tady nějaký bezdomovec jde. Fakt krásný. No, budu to postupně celý dokumentovat. Teď ale se půjdu najest. Těžký život kulturisty. Ale myslím, že dnešek si... Sorry. Myslím, že dnešek si užiju, že to bude fakt nádhera. No, jdeme jest a půjdeme na 8-kilometrovou procházku. Tak, najezenej. A budeme moc pomalu jít. Čeká nás teda... Au, ty vole, taky jsem si udělal výron. Čeká nás nějaká 7-kilometrová cesta. Přátelé, tady je to tak nádherný. Takže fakt. Berte to tak, že tenhle vlog a asi další příští dva, počítám, že zdokumentuju tak kolem 40 minut, takže to bude rozdělený tak na 3-4 vlogy, nevím, to je jedno, ale bude to fakt krásná, ty vole, přírodní vlogová podívaná. Takže koho to nezajímá, tak já držte hubě a děkuji. Prostě nádherný tady. Hrádky EU. Ty v tom zas vidíš nějaký ale prasárny. Ne, kvérko. Jak hrát. Já už nemůžu. Jsme 30 metrů od auta a já už jsem unavený, bolí u mě lítka. Jo, to mám. Tak jdeme. Co jste zjistili, mladíci? Jsme na Sněžce. Už nemůžem. Chcem domů. Prc. Prclán Sněžka, obří důl. Inu dobrá. Pokračujme dál, přátelé, v krasojízdě. Tady je dokonce i ukázaný
kolik je kde stupňů. Tady jsou zbabělci, co jedou lanovkou. Ale my? Co říkáš, mladíku? Ale my nejsme zbabělci. My nejsme zbabělci, my nepůjdeme lanovkou. My půjdeme pěkně pěšky, no možná si to za 50 metrů rozmyslíme. A nebo spíš to, nebo spíš jak teďka na kameru, víš, jako až to vypnu, tak, jo, tak půjdeme na tu. Jako bude to náročná cesta, ale my ji zvládneme. Jo, cesta je prach a štěrch a udusaná hlína. A chlupatá díra. Hele, ale je mi teplo zatím teda. Že co? Jdeme špatně? Jo. Jdem dobře. Kudma máme jít? Obří důl? Správně jdeme. Mistře Mlhoši, ano. Beru tě za slovo. Takže jdeme na. Veď nás, mistře pitlíku. Běž? Jseš horál, co má rád oral.